Takže zdarec YouTubáci, dnešní video opět bude spadat do kategorie počítače a mobily. A to vám řeknu z jednoho prostého důvodu. Opět jsem zase něco hledal půl hodiny. Hodinu jsem to potom zkoušel a tak jsem si říkal, že kdybych to zcuknul do 10-minutového videa, tak by to možná někomu v budoucnu usnadnilo hodinu a půl práce, respektive hodinu práce, řekněme. O co se jedná? Řeknu vám to úplně na férovku. Našel jsem si audioknihu v angličtině na stránkách jednoho knihkupectví, která zde byla asi jako ukázka rozsekaná do několika kapitol. Zřejmě to byla asi ukázka, protože byla volně spuštitelná, nic jsem nemusel žádným způsobem kouzlit nebo obechcávat, bylo to opravdu volně spuštitelná audiokniha. Pouze ovšem na stránkách toho knihkupectví. Zřejmě to asi měla být ukázka autorova díla, protože ten autor byl docela dost plodnej a myslím si, že vlastně vydělávají na tom, že jednu málo, řekněme, prodávanou knihu třeba dají zdarma a dalších 19 si potom člověk koupí. Ale to je jedno. Tato audiokniha ovšem byla poslechu pouze na těch stránkách a nebylo možné žádným způsobem uložit. Abyste si ji třeba nahráli do mobilu a poslouchali při práci nebo při cestách do zaměstnání a tak. Což byl samozřejmě můj záměr. Já jsem nechtěl 12 hodin sedět u počítače a poslouchat audioknihu, byť by to bylo příjemný a potřeboval jsem u toho něco dělat. Takže ano, asi jsem se tady pohyboval trošku v šedý zóně zákona, ale za mých mladých let platil takový paradoxní zákon, že v České republice si kdokoliv mohl pro své soukromí účely audiovizuální dílo stáhnout a podívat nebo poslechnout se na něj, nesměl ho nějakým způsobem kopírovat, distribuovat a tak. Nevím, jestli to ještě platí, nicméně zdůraznuju, že to opravdu bylo volné poslouchání, že jsem nikde nic nepirátil, pouze jsem to vlastně přehrál nebo hledal způsob, jak to přehrát na jiný médium, abych si to já sám mohl poslouchat. Nikomu dalšímu jsem to nedával. Takže jsem nakonec zjistil, že to jde. Jde to takovým zvláštním pokutním způsobem, že vlastně cokoliv jde přes zvukovku, přes audiovýstup, v podstatě lidově řečeno do repráku nebo do sluchátek, to lze vlastně nahrát pomocí speciálního programku na stříhání zvuku. Nicméně, než to začneme, tak bych chtěl samozřejmě všem říct, že tento návod dávám sem proto, aby si lidi mohli vlastně některé volné ukázky, podobně jako já, stahovat na jiný média, hlavně třeba do mobilu nebo MP3 přehrávače. V žádném případě nenabádám nikoho, aby někde něco pirátil a potom to někde nahrával, kopíroval nebo nelegálně prodával. Mám takový pocit, že i když si koupíte audioknihu, tak ta může být nějakým způsobem chráněná, to znamená, že to můžete poslouchat pouze na jednom médiu, na který si ho zakoupíte. Nemám s tím zkušenosti, já většinou poslouchám volné věci, třeba z LibriVox nebo tak nějak. A už tady to může být problém. Asi bych to neviděl jako problém legální, protože to je pořád jedna osoba, která to vlastní a poslouchá. Takže tady se pohybuje na nějaký šedý zóně. Samozřejmě není to určitě úplně košer, ale pokud si tu audioknihu koupíte a chcete ji pouze poslouchat na jiném zařízení, nebo ji je takhle volně k dispozici a pouze ji chcete poslouchat na jiném zařízení, tak si myslím, že z logického hlediska, když já vím, logiku v zákoně hledej, by to mělo být v pohodě. Nicméně setkáte se s tím i na jiných médiích. Na YouTube samozřejmě existují všelijaký různý addony do rozšíření do vyhledávačů, takže na YouTube to jde vlastně ošetřit pomocí nějakých rozšíření, třeba do Chromu, do Opery a podobně, nebo různých stránek, které to jsou schopný vlastně zkonvertovat do MP3 souboru, kdežto tady jsem našel opravdu jenom ten způsob a teď se na něj spolu podíváme. Tak, ve své podstatě je to velice jednoduchý, jen musíte vlastnit programek Audacity, nemusíte se ničeho bát, je to free open source programek, takže žádné pirátění. Když si dáte vlastně do Google Audacity, tak vám určitě vyskočí důvěryhodný server www.stahuj.cz. A jelikož já mám nejradši ty portable verze, tak jsem si tam zadal rovnou portable. Takže když si sem skočím na stahuj.cz, tak si můžu stáhnout verzi 2.3.0, což je tedy vlastně bezplatný software. Dám stáhnout. A jelikož je to portable verze, tak jak jsem říkal, nemusím nikde instalovat, stačí mi pouze stáhnout. Takže máme staženo, jediné, co opravdu potřebujete udělat, je rozbalit to a hned můžete spustit programek Audacity, čím to je asi jasný, exe souborem. Teda vám vyskočí taková krásný panel a důležitý, když chcete nahrávat, tak je tam mít zapnutý Windows WASAPI a u tohohle vlastně mikrofonu je nemít nastavený mikrofon, to by vlastně nahrávali z mikrofonu, ale speakers, to znamená repráčky. Podle toho, co tam máte, můžete tam mít něco jiného než já. A samozřejmě stereo, protože mono to je dost překonaný. A tady ten speakers, to je výstup. Těma dvěma vlastně tlačítkama vy si ovládáte hlasitost vstupu a hlasitost výstupu. To znamená, že můžete nahrávat a zároveň poslouchat, co se tam děje, ale zároveň si to můžete stlumit a nemusíte vůbec vlastně o tom vědět. To znamená, u toho můžete pracovat, akorát vám doporučuji vypnout si zvuky Windowsu, pokud nahrávané věci nechcete mít nějaký šumy z upozornění z Messengeru nebo něčeho takového. Takže když to stlumíte, nic neuslyšíte, naopak když to zesílíte, tak v podstatě zesilujete hlavní výstup a můžete při tom nahrávání to poslouchat. Většina lidí ale asi zapne nahrávání a odejde. Pokud máte nastavený tak, jak nějak to chcete, tak tady se zapne nahrávání a musíte vlízt na tu svoji stránku a spustit si tady něco, co chcete nahrávat. Takže předpokládejme, že chceme nahrávat tady ten můj vstup. Mě třeba to teďka obtěžuje. Tady vidíte, že se to nahrává, i když jsem to stlumil, asi to neslyšíte, protože já nahrávám zvuk na mobil a zároveň mám pecky v uších, ale když si to zesílím a vlastně bych dal jednu pecku k tomu, k mikrofonu nebo k mobilu, tak byste to uslyšeli. Teď nic nemám a teď zesiluju. Takže takhle. Když chcete u toho něco dělat, je ideální si stáhnout ten výstup na těch reprákách na nulu a stejně vlastně vidíte, že vám to nahrává. Má to jedinou nevýhodu, a to jedinou nevýhodu, že opravdu nemůžete u toho dělat nic se zvukem. To znamená, nemůžete u toho poslouchat MP3, koukat na YouTube videa. Můžete teoreticky u toho psát, můžete u toho projíždět internet a dělat všelaký různé věci, ale bohužel nemůžete dělat nic se zvukem, že by se třeba u toho hrály hry. No, hráli hry, mohli byste, ale museli byste si výstup hry úplně stlumit. Když už máte nahrané, co chcete, někdy to může trvat až třeba 13 hodin, tak zmáčknete tlačítko stop a je dobrý samozřejmě osekat to, co nechcete. Takže předpokládejme, že ten začátek jsme úplně nechytli, tak se přesuneme na začátek a vymažeme pomocí klávesy delete tu prázdnou zvukovou stopu. Tady vidím, že nic není, tak si to celý bíle označím a dám delete a vymažu to. Teď už stačí pouze dát soubor a export, protože když byste dali uložit, tak uložíte projekt a to je v rámci toho Audacity jakoby projekt na stříhání, to znamená, že byste potom to nemohli přehrávat na jiném zařízení, nejlepší je dát uložit jako MP3. Dáme uložit, můžete si vybrat vlastně režim datového toku, kvalitu a další nastavení, ale co je důležité, že to po vás bude chtít na ten kodek. Ten určitě tam není předinstalovaný, takže opět dáme Ctrl C, vlezeme si do Chromu, zadáme vyhledávat tenhle ten kodek a už vidíte, že jsem ho jednou stahoval. To znamená, tady z této stránky já si stáhnu ten originální MP3 kodek, zakliknu, že nejsem robot, stáhnu si nejnovější verzi. Asi je jedno, kam to uložíte, ale já to dám hnedka do té složce tady a dám procházet. Ideální je to hnedka rozbalit. Načtu si ten kodek a už to můžu uložit vlastně jako MP3. Teď už můžete veselo ukládat, vidíte, že to je jednoduchý a docela rychlý. Já když jsem vlastně ukládal 13-hodinový soubor nebo komprimoval 13-hodinový soubor, tak to samozřejmě závisí od rychlosti počítače a zabralo mi to tak 20 až 30 minut. No a teď vám to nepustím, protože z mobilu by to bylo hrozný, ale vložím to do vlastně Filmory, když budu stříhat tohleto video, že to opravdu funguje. Zdarec YouTubáci, dnešní video patří k těm neplánovaným, takže asi pomůže zase jenom těm, kteří mají stejný problém, jako jsem měl já asi před týdnem. Takže v rychlosti. Takže jo, viděli jste, že je to jakási taková pravěká metoda, rozhodně to není metoda, která by byla zautomatizovaná, to je trošku první nevýhoda, i když na ten programek má spoustu vychytávek, na kterých jsem ještě nepřišel, může to být jedna z těch vychytávek třeba spuštění pomocí zvuku a za druhý je, že to jde. To mě připomíná i vlastně metodu, kdy jeden známý si koupil CDčko a chtěl ho taky poslouchat někde na počítači nebo tuším na MP3 přehrávači, tak to musel nahrávat přes audio kabel do počítače a konvertovat na MP3, tak zhruba taková technologie je tenhle ten nahrávač, ale na druhou stranu to funguje a já doufám, že to někomu pomůže. Takže pokud se vám video líbilo, můžete sdílet, lajkovat a komentovat a hlavně bych chtěl co? Abyste se měli super.